Mrakoplaš dorazil k prokopnutému bubnu vysílen rychlým během a u zadních dveří se srazil s jakýmsi mužem, který spěšně opouštěl lokál. Cizincův spěch bylo možnost části přičíst oštěpu, který mu trčel s prsou. Muž hlasitě zabublal a zřítil se mrtev čarodějovi k nohám. Mrakoplaš opatrně nahlédl s kulinou dovnitř a zděšeně trhl hlavou, když se mu kolem ní se zvukem vyplašené koroptve prohnala těžká vrhací sekera. Jak mu řekl druhý opatrný pohled, jednalo se o náhodně šťastný hod. V temném lokále bubnu se hemžili bojující muži a nebylo jich málo, jak mu postupně dokázal třetí a čtvrtý pohled. Mrakoplaš se ještě jednou zaklonil, když ze dveří vyletěla těžká dubová stolička a počkal, až se roztříštěla o zeď na druhé straně úzké uličky. Potom se vrhl dovnitř. Jeho oblečení bylo dost tmavé a neustálým nošením ještě stmavlo a tak si málo kdo v šeru všiml stínu, který se s horečnatým rozhlížením opatrně šoural od stolu ke stolu. V jednom okamžiku se jakýsi bojovník po zuřivém náporu nepřítele zapotácel zpět a šlápl na něco, co mu připadalo jako čísi prsty. Potom se mu do lítka zakouslo něco, co cítil jako zuby. Strašlivě zaječel a pootevřel svůj kryt, toho využil jeho úžasný protivník a bez váhání ho probodl. Mrakoplaš doběhl podivným přikrčeným klusem ke schodům a přitom si olizoval klouby odřené ruky. Do zábradlí nad jeho hlavou se s nárazem zarazila střela z kuše a Mrakoplaš tiše zasténal. Schody vyběhl skokem, protože očekával každou vteřinu další přesnější výstřel. V horní chodbě se celý ulíchaný zastavil a narovnal. Podlaha před ním byla pokryta mrtvými těly. Obr s černým plnovousem, který v jedné ruce svíral krvavý meč, lomcoval klikou u dveří jednoho z pokojů. Hej! Vykřikl Mrakoplaš. Chlap se ohlédl, potom jen tak mimochodem vytáhl ze závěsu na koženém bandalíru krátký vrací nůž a hodil jim. Mrakoplaš se rychle sehnul. Za zády se mu ozval kratičký výkřik. Střelec, mířící kuší do chodby, upustil zbraň a chytil se za krk. Obr už sahal pro další nůž. Mrakoplaš se divoce rozlížel a pak se náhle ze zoufalství vstyčil do čarodějnické pózy. Jedna ruka mu vyletěla vpřed, druhá vzad. A sonity, kjorucha, bízlblor! Chlap zaváhal a v očekávání kouzla mu oči nejistě přebíhaly ze strany na stranu. K poznání, že se nestane vůbec nic, došel přesně v okamžiku, kdy se Mrakoplaš, vyděšený k smrti, rozeběhl chodbou a kopl ho do rozkroku. Černobradý zařval, schoulil se do klubíčka, čaroděj zalomcoval klikou, otevřel dveře a skočil dovnitř. Zabouchl za sebou a naprosto vysílený se opřel o dveřní rám. Uvnitř bylo ticho a na posteli spal dvoukvítek spánkem spravedlivých. U nohou lůžka stálo zavazadlo. Mrakoplaš popošel několik kroků kupředu a jeho chtivost ho postrkovala, jako by byl na kolečkách. Truhla byla otevřená. Uvnitř byly naskládány váčky a v jednom z nich, po otevřeném, zachytil Mrakoplaš záblesk zlata. Na okamžik chtivost přehlušila i opatrnost, takže začal pomalu natahovat ruku. Jenže k čemu by mu to bylo? Nezůstal by naživu ani tak dlouho, aby si z těch peněz něco užil. Váhavě stáhl ruku zpátky a zazdálo se mu, že se otevřené víko truhly slabě zachvělo. Nepohnulo se, jako by odněkud zafoukal vítr? Mrakoplaš se podíval na prsty a pak na víko. Bylo těžké a okované mosaznými pásy. Teď bylo naprosto nehybné. Zbytečně se plaší. Mrakoplaši! Dvoukvítek se skočil z postele. Čaroděj uskočil naspět a přeskupil obličejové svaly do přátelského úsměvu. Drahý člověče, jste tady právě včas. Dáme si něco pořádného k obědu a pak se vydáme do města. Věřím, že jste na odpoledne vymyslel nějaký báječný program. No, to je skvělé. Mrakoplaš se zhluboka nadechl. Helejte, bylo by asi lepší, kdyby jsme se najedli někde jinde. Tady dole se to trochu porvalo. Hospodská rvačka? A proč jste mě nezbudil? No, víte, já... Cože?
Myslím, že jsem se dnes ráno vyjádřil dost jasně, mrakoplaši. Chci vidět opravdový a nefalšovaný morporkský život. Trh s otroky, uličku nevěstek, co jí říkáte kurví díra, chrámalých bohů, cech žebráků a pravou hospodskou rvačku. Dvoukýtkovi se do hlasu vmísl slabý stín podezření. Máte tady hospodské rvačky, že? Víte, muž, který se houpe na stropním svícnu, šermuje okolo stolu takové ty věci, do kterých se vždycky zapletou hrun barbar s lasičkou. Víte, co tím myslím? Vzrušení. Mrakoplaš těžce dosedl na postel. Vy chcete fakt vidět pranici? Zeptal se smutně. Samozřejmě, co je na tom špatného? No, tak za prvý, při těch rvačkách přicházejí lidi k úrazu. Aha. No víte, já jsem nemyslel, že bychom se do nich nějak míchali. Prostě chci jenom jednu takovou rvačku vidět. A taky některé z vašich proslulých hrdinů. Máte jich přece dost, ne? Nejsou to jenom takové ty přístavní historky, že ne? V téhle chvíli se Mrakoplašovi k jeho údivu zdálo, že človíček téměř žadoní. Ale jo, tady jich je, je, odpověděl mu spěšně. Rychle si je v duchu představil jednoho po druhém a při té představě se otřásl. Všichni hrdinové zemí Kruhového moře dříve nebo později prošli branami Ankh-Morporku. Většina jich pocházela z barbarských kmenů z okolí zmrzlého středu. Ty kraje měly ve vývozu hrdinů určitou dlouhodobou tradici. Téměř jeden jako druhý vlastnili hrubé kouzelné meče, jejichž neodstíněná rezonance s astrální rovinou vyváděla šílené kusy s každým jemnějším magickým experimentem v okruhu několika mil. To jim však Mrakoplaš za zlé neměl. Věděl dobře, že on sám je kouzelnický zmetek, takže mu ani v nejmenším nevadilo, že stačí, aby se u městských bran objevil hrdina a v celé okultní čtvrti začnou praskat křivule a zmotňovat se démoni. Ne, to, co se jemu nelíbilo na hrdinech, bylo, že když byli střízliví, mívali většinou zachmuřilost sebevraha a když byli opilí, zmocňovalo se jich vražedné šílenství. Kromě toho jich bylo až příliš mnoho. Některá ze známých poradních míst za branami města se během sezóny podobala spíše sněmu trhovkyň a mluvilo se dokonce o tom, že se budou sněmy pořádat v turnusech, aby se tam všichni vešli. Mrakoplaš si zamnul nos. Jediní hrdinové, se kterými strávil nějaký čas, byli Braft a Lasička a ti byli právě mimo město a Hrun Barbar, který byl podle středových měřítek vysoce vzdělaný muž, protože dokázal myslet, aniž přitom pohyboval rty. Říkalo se, že se Hrun touhle dobou toulá někde v pláních po směru. Hleďte se, začal Mrakoplaš nakonec opatrně. Už jste se vůbec někdy sešel s opravdickým barbarem? Dvoukvítek zavrtěl hlavou. Toho jsem se bál, přikývl Mrakoplaš. Tak já vám to teda povím. Oni! Na ulici pod oknem se ozval dusot běžících nohou a po schodech z lokálu sem dolehl jakýsi křik. Dveře se rozletěly do kořán dřív, než se Mrakoplaš stačil sebrat natolik, aby vyskočil z okna. Místo zuřivostí skřivené tváře hrabivého zlosina se ve dveřích objevil zarudlý a usměvavý obličej seržanta městské stráže. Mrakoplaš si zhluboka vydechl. Samozřejmě, stráž je vždycky hrozně opatrná, aby se náhodou neobjevila příliš brzo na místě rvačky, ve které by vzhledem k počtu účastněných nemusela mít rozhodující slovo. Jejich místo totiž bylo pod penzí a do služby ve stráži vstupovali především opatrní a rozvážní lidé. Seržant zazářil na Mrakoplaše a pak se se zájmem zadíval na Dvoukýtka. Doufám, že je v pořádku, co? Prohlásil přátelsky. Jo, skvělý, přikývl Mrakoplaš. Někde jste se kapku zdrželi, že? Seržant si ho nevšímal. Tak tohle je tedy ten cizinec, vyptával se zvědavě. Právě jsme se chystali odejít, dodal rychle Mrakoplaš a přešel do tropštiny. Pane Dvoukvítku, myslím, že bychom si měli na oběd zajít někam jinam. Znám tady několik opravdu pěkných míst. Vypochodoval do chodby tak sebevědomně, jak jen byl schopen předstírat. Dvoukvítek vykročil za ním a několik vteřin na to se vydral seržantovi z hrdla vyděšený výkřik, když zavazadlo se zaduněním sklaplo víko, zvedlo se, protáhlo a vykročilo za odcházející dvojicí.
Z lokálu dole vynášeli strážní mrtvá těla. Živí a ranění v místnosti nezbyli. O to se strážní postarali tak, že těm, kteří přežili, ponechali dost času na útěk zadním vchodem, což byl takový malý kompromis mezi opatrností a spravedlností, ze kterého měli užitek obě strany. Co je to za lidi? Ptal se Dvoukvítek. Ale prostě takový lidi, odpovídal Mrakoplaš. Jenže dřív, než se stačil zarazit, chopila se kontroly nad jeho ústy jedna z četných částí mozku, která právě neměla co na práci, a on dodal. Ve skutečnosti jsou to hrdinové. Vážně! Když už uvíznete jednou nohou v hrulově šedém moru, je mnohem snazší rovnou tam skočit a potopit se celý, než své utrpení prodlužovat marným zápasem. Mrakoplaš se tam vrhnul po hlavě. No jo, tak zrovna tudle ten, to je Erik silná ruka. A támhle ten, zase černý Zenel. A je mezi nimi taky Hrun Barbar? Zeptal se Dvoukvítek a dychtivě se rozlížel. Mrakoplaš se zhluboka nadechl. Jo, to je ten za náma, řekl nakonec. Nesmírnost té lži byla taková, že její zvlněné odrazy doběhly po jedné z nižších astrálních rovin až k okultní čtvrti na druhém břehu řeky. Tam načerpali velkou dávku energie z obrovské nehybné energetické vlny, která se tam neustále vznášela, a odrazili se v divokém letu přes celé kruhové moře. Souzvučná harmonie dostihla samotného Hruna, který právě bojoval na úzké a praskající skalní římce v Kaderackých horách s dvojicí skřepaslíků a způsobila mu nečekanou krátkodobou nevolnost. Zatím Dvoukvítek rychle zvedl víko zavazadla a spěšně vytahoval těžkou černou skřínku. To je úžasné, volal přitom. Tomu by u nás nikdo neuvěřil. Co to u všech bohů pořád vykládá? Zeptal se pochybovačně seržant. Je moc rád, že jste nás zachránili, zalichotil mu Mrakoplaš. Úkosem se podíval na černou bedínku a napůl čekal, že buď vybuchne, nebo začne vydávat podivné hudební tóny. Aha, řekl seržant. I on ovšem upíral oči na černou skříňku. Dvoukvítek se na ně spokojeně usmál. Rád bych si pořídil obrazový záznam té události, řekl. Mohl byste je poprosit, aby se všichni postavili tam k tomu oknu na světlo? Bude to trvat jen chviličku. A Mrakoplaši? Jo. Dvoukvítek vystoupil na špičky a šeptal mu do ucha. Předpokládám, že víš, co to mám, ne? Mrakoplaš upřel oči na černou skříňku. Na přední straně z ní vprostřed vyčuhovalo podivné skleněné oko a na zadní straně byl malý knoflík. No, ne tak docela. Je to přístroj na rychlé zhotovování obrazů, sdělil mu Dvoukvítek. Je to úplně nový vynález. Jsem na něj opravdu pyšný, ale podívej se. Chtěl jsem říci, tedy jak si doufám, že tihle pánové tím nebudou dotčeni. Mohl bys jim to nějak vysvětlit? Samozřejmě, že jim dám nějakou náhradu. Má bedínku, ve které je trpaslík, a ten mu tam maluje v obrázky, vysvětlil Mrakoplaš strážným v krátkosti, o co jde. Udělejte, co po vás ten blázen chce, a on vám dá zlato. Strážní se začali nervózně usmívat. A tebe bych chtěl mít na tom obrázku taky, Mrakoplaši. Tak, teď je to v pořádku. Dvoukvítek znovu od někud vytáhl to zlaté kolo, kterého si Mrakoplaš všiml už jednou předtím, zahleděl se na jeho odvrácenou tvář a tiše si mumlal. 30 vteřin by mělo stačit. A obrátil se ke skupince. Usmívejte se, prosím. Smějte se, zachrčel Mrakoplaš. Z černé skřínky se ozval šum a bzukot. Výborně. Vysoko nad zeměplochou se vznášel další albatros. Byl tak vysoko, že svýma malýma šílnýma oranžovýma očkama přehlédl nejen celou lesklou plochu kruhového moře, ale dokonce celou plochu světa. Na jedné nožce měl připevněné žluté pouzdříčko z depeší. Hluboko pod ním letěl opačným směrem jiný pták, neviditelný v hlubokých mracích. Byl to tentýž albatros, který Ankh-Morporkskému patricii přinesl ráno zprávu a teď se klidně a pomalu vracel domů. Mrakoplaš s úžasem zíral na malý čtvereček skla.
Tohle byl opravdu on. Malá postavička vyvedená v dokonale věrných barvách, stojící před skupinou strážných, jejichž tváře byly stuhlé v podivných grimasách. Mezi muži, kteří mu natahovali krky přes rameno, se ozval bzukot nevyslovitelné hrůzy. Dvoukvítek se spokojeným úsměvem vytáhl z kapsy hrd zlatých mincí, ve kterých teď už mrakoplaš rozeznal čtvrt rynu a zamrkal na čaraděje. Měl jsem úplně stejné potíže, když jsem se zastavil na Hnědých ostrovech, prohlásil. Tam si taky mysleli, že jim můj ikonograf krade kousky duše. No řekni, není to směšné? Odpověděl mrakoplaš, a protože to bylo bez pochyby málo na to, aby učinil zadost své polovině konverzace, dodal, mám pocit, že se tam sám sobě zrovna moc nepodobám. A zachází se s tím přístrojem velice jednoduše, ignoroval ho Dvoukvítek. Podívej se, jediné, co je potřeba udělat, je zmáčknout tady ten knoflík. O zbytek se už postará ikonograf. A já si teď stoupnu tady, hned vedle Hruna, a ty mi uděláš obrázek. Mince uklidnili vzrušení a obavy strážných tak, jak to dokáže jenom zlato, a mrakoplaš o půl minuty později znovu žasl nad malým kouskem skla s dokonale vyvedeným portrétem Dvoukvítka. Mužík na obrázku svíral v ruce obrovský zubatý meč a usmíval se, jako by se mu právě splnil ten nejtajnější sen. Najedli se v malé vyvařovně poblíž Mosazného mostu a zavazadlo se zatím uhnízdilo pod stolem. Jídlo i víno, mnohokrát lepší, než jaké si mohl mrakoplaš běžně dovolit, blahodárně zapůsobili na jeho náladu. Nakonec došel k názoru, že věci nejsou tak špatné, jak se mu zpočátku zdálo. Je třeba jen trochu myslet a být nápaditý, nic víc to nechce. Dvoukvítek, jak se zdálo, si myslel totéž. Zadíval se hloubavě do svého vinného šálku a řekl, zdá se mi, že hospodské rvačky jsou tady asi dost často. Jo, dost často. Takže jistě dojde také k poškození vybavení a zařízení. Aha, myslíte ty věci jako lavice a stoly a tak? Jo, myslím, že jo. Ale to musí hospodské hrozně zatěžovat. No, já o tom nikdy takhle nepřemýšlel, ale myslím si, že to patří k riziku podnikání. Dvoukvítek ho zamyšleně pozoroval. Možná, že bych vám v tomhle mohl pomoci, ozval se po chvíli. Riziko, v tom se vyznám. Poslyš, nezdá se ti, že jídlo trošku masné? Řekl jste, že byste rád ochutnal typický morporkský jídlo, upřel na něj oči mrakoplaš. A co jste to říkal o tom riskování? Aha, no, víš, já se opravdu v riziku vyznám, je to moje zaměstnání. Mně se hned zdálo, že jste řekl něco takového, ale taky se mi to hned nějak nezdálo. Ale ne, já osobně neriskuji. Největší dobrodružství, které mě v životě potkalo, bylo, když jsem převrhl kalamář. Já rizika odhaduji. Den za dnem. Víš, jaká je pravděpodobnost toho, že vznikne požár domu ve čtvrti Červený trojúhelník v Bezpelargiku? 538:1. To jsem vypočítal osobně, dodal se stopou píchy v hlase. A na... Mrakoplaš se pokusil potlačit zříhnutí. A na co? S dovolením. Nalil si šálek vína. To je potřeba k... Dvoukvítek se zarazil. Nevím, jak bych to řekl v tropštině. Obávám se, že trobové proto nemají výraz. V naší řeči se to řekne a vydal ze sebe skupinu cizozemských zvuků. Pojí štěnic, opakoval mrakoplaš, tak nějak mu totiž ten zvuk zněl. To je ale srandovní slovo. A co to znamená? No, tak řekněme, že bys měl například loď naloženou zlatými cihlami. Mohla by se dostat do bouře, nebo by ji mohli zajmout piráti. Ty nechceš, aby se něco takového stalo, takže se vypravíš k nám a zařídíš si pojištěnic. Já vypočítám pravděpodobnost ztráty nákladu. Výpočet je založen na zprávách o počasí a záznamech o pirátech za posledních 20 let, přidám k tomu kousek a ty mi potom zaplatíš peníze určené touhle pravděpodobností. Přidám kousek, řekl mrakoplaš, kterému začal těšknout jazyk a vážně na něj zahrozil prstem. A když potom o svůj náklad opravdu přijdeš, budu ti ho refundovat. Reco?
Zaplatím ti tvůj náklad, vysvětloval Dvoukvítek trpělivě. Aha, já už tomu rozumím. Je to jako sázka. Loterie? Svým způsobem by se to tak dalo říci. A dá se v tom vašem pojištění vyhrát hodně? Přinejmenším dostaneš zpět své peníze, samozřejmě. Mrakoplaš, který už se začal halit do měkké, nažloutlé záře vypitého vína, se pokusil představit si, jak by asi tohle pojištěnic fungovalo v podmínkách zemí Kruhového moře. Řekl bych, že tomu pojištěnic absolutně nerozumím, hele. Oznamoval svému společníkovi rozhodným tónem a nejistě pozoroval, jak se svět kolem něj točí. Hele, magie jako čáry máry, no, tomu rozumím, přihlouple se usmál. Dvoukvítek se také usmál. Kouzla jsou jedna věc a odražený zvuk podzemních duchů zase jiná, prohlásil. Co? Jaké co? To srandovní slovo, co si řek? Naklonil se k němu Mrakoplaš netrpělivě. Odražený zvuk podzemních duchů. Jsem to nikdy neslyšel, komentoval nezřetelně čaroděj. Dvoukvítek se to pokusil vysvětlit. Mrakoplaš se mu pokusil porozumět. Během dlouhého odpoledne prošli město posměrně od řeky. Dvoukvítek kráčel vpředu a na zemínku měl na krku pověšenou podivnou skřínku na obrázky. Mrakoplaš se mu ploužil v patách, každou chvíli zakňoural a rukama kontroloval, že má hlavu stále ještě na svém místě. Následovala je celá skupinka lidí. V městě, kde nudu obyčejného života pravidelně přerušovaly veřejné popravy, souboje, rvačky, msty kouzelníků a další nevšední události, vypracovali obyvatelé roli náhodného přihlížejícího k naprosté dokonalosti. Obyvatelé Ankh-Morporku byli bez výjimky do posledního profesionální, vysoce kvalifikovaní čumilové. Prostě a jednoduše, šťastný Dvoukvítek dělal obrázek za obrázkem, mířil svou čočkou na lidi, o kterých si myslel, že se zabývají nějakou typickou činností a pokaždé na to změnil nějaký ten čtvrt rynu majitele. Není tedy divu, že se za nimi brzo vytvořil dav zmatených, ale šťastných zbohatlíků a dalších lidí, kteří je sledovali pro případ, že by ten šílenec vybuchl a změnil se ve zlatý déšť. U chrámu sedmirukého Seka se sice narychlo svolaný synod kněží a rituálních řemeslníků specializovaných na srdeční operace rozhodl, že Sekova socha je příliš svatá na to, aby z ní mohl být zhotoven obrázek, ale dar dvou rynu je přiměl s úžasem přiznat, že Sek tak svatý zas nebude. Pobyt v kurví díře se poněkud protáhl a jeho výsledkem byla sada skutečně pestrých a místy až instruktážních obrázků, z nichž Mrakoplaš část v nepozorovaných chvílích ukryl na vlastním těle, aby je mohl podrobně posoudit soukromí. Jak mu pomalu prchaly z hlavy alkoholové páry, začal přemýšlet o tom, jak asi pracuje záhadný ikonograf. Dokonce i jako neúspěšný mák věděl, že některé látky jsou citlivé na světlo. Je tedy možné, že ty skleněné destičky jsou pomocí nějakého tajemného procesu pokryty vrstvičkou takové látky a světlo, které jí prochází, v ní prostě stuhne? Tak nějak to bude. Mrakoplaš mýval občas podezření, že někde musí být něco lepšího než kouzla. Obvykle byl velice zklamán. Od této chvíle nevynechal jedinou možnost se skřínkou pracovat. Dvoukvítek mu to rád dovolil, protože se tím pádem mohl objevit na každém obrázku. A právě tehdy si Mrakoplaš všiml něčeho velice divného. Skřínka dávala tomu, kdo s ní zacházel, podivnou moc nad lidmi. Každý, na koho Mrakoplaš namířil to podivné skleněné oko, bez odmluv poslouchal jeho nejnesmyslnější pokyny, které se týkaly polohy těla a výrazu obličeje. Právě se zabýval svou oblíbenou činností na náměstí zlomeného měsíce, když udeřila pohroma. Dvoukvítek se naaranžoval do dokonalé pózy vedle prodavače kouzel a talismanů a kolem se shromáždil dav jeho odaných obdivovatelů. Všichni na něj pozorně upírali zrak pro případ, že by zase provedl některý z těch svých bláznivých kousků, které byly k popukání. Mrakoplaš poklesl na jedno koleno, aby vylepšil úhel záběru a zmáčkl kouzelný knoflík.
Skřínka prohlásila, máš to marný, došla mě růžová. Těsně před očima se mu otevřela dosud neviditelná dvířka. Z nich se vyklonil malý, zelený a neuvěřitelně bradavičnatý humanoidek, strčil mu pod nos pařátek, ve kterém svíral barvami pokrytou paletu a zaječel mu znovu přímo do obličeje. Nemám růžovou, jasný? Pištěl homunkulus. Mačkáš jako blázen ten knoflík, ale jaký to má smysl, když došla růžová, co? Když jsi chtěl ušetřit růžovou, neměl jsi chtít v obrázky všech těch mladých dam, žádný šaty, samá pleťovka. Od teďka jdu černobílý, jasný? Jasný, no, jo, ano, odpověděl mrakoplaš. Zazdálo se mu, že v jednom tmavém koutku skřínky zahledl malířský stojan a vedle neustlanou postel. Doufal, že ho obelhal zrak. To já jenom, aby jsme si jako rozuměli, dodal skřet a zabouchl dvířka. Mrakoplaš měl dojem, že zevnitř slyší slabé huhlání a skřípání židle táhnuté po podlaze. Hej, Dvoukvítku, začal a zvedl hlavu. Dvoukvítek zmizel. Mrakoplaš se horečnatě rozlížel po okolním zástupu a po zádech mu běhal mráz, když se ho zezadu dotklo něco kousek nad pasem. Pomalu se obrať, ozval se za ním hlas hladký jako černé hedvábí, nebo se rozluč s ledvinami. Dav se zájmem přihlížel. Zdálo se, že dnes bude skvělý den. Mrakoplaš se pomalu otáčel a cítil, jak ho po žebrech škrabe špička meče. Opačného konce čepele se držel Stren Vithel, zloděj, bezohledný krutý šermíř a nevrlý účastník neoficiální soutěže o titul největší zlosin světa. Nazdar, řekl bez značení. O kousek dál zahlédl párek nesympatických chlapů, kteří právě zvedli víko zavazadla a vzrušeně ukazovali na váčky se zlatem. Vithel se usmál a s jeho zjizveným obličejem to provedlo neuvěřitelné věci. Znám tě, ty jsi pouliční čaroděj. Co je to za věc? Mrakoplaš si všiml, že se zvednuté víko zavazadla začalo slabě třást, i když bylo naprosté bezvětří. V rukou stále ještě svíral obrázkovou skřínku. Tohle, to dělá v obrázky, prohlásil konverzačním tónem. Poslyš, teď se chvilku usmíve, jo? Rychle ustoupil a zamířil skřínku. Vithel na okamžik zaváhl. Co? Vypravil ze sebe. Výborně, tak teď tak chvilku vydrž, pokračoval mrakoplaš. Zloděj se zarazil, potom zavrčel a vztekle potřásl mečem. V té chvíli se ozvalo třesknutí a strašlivý dvojhlasivý křik. Mrakoplaš se raději neuhlížel ze strachu, co všechno by mohl spatřit a v okamžiku, když si na něj Vithel vzpomněl, mizel už na druhé straně náměstí a stále ještě zrychloval. Albatros se snesl dolů dlouhými pomalými údery křídel a když dopadl na plošinku v Patriciově ptačí zahradě, skončil s tupým nárazem v nedůstojném chomáči peří. Ošetřovatel ptáků, dřímající na sluníčku, ani náhodou nečekal dálkovou depeši tak krátce po té raní, zmateně vyskočil a začal se rozlížet. Zanedlouho už spěchal s malým žlutým pouzdrem chodbami paláce a sál si ošklivé seknutí zobákem na hřbetě jedné ruky, které díky své nepozornosti utržel. Mrakoplaš dusal uličkou a nevěnoval nejmenší pozornost zuřivým výkřikům, které se řinuly z černé skřínky. Bez zaváhání se vyškrabal na vysokou zeď, která mu stála v cestě a v záhybech pláště, který kolem něj vířil na všechny strany, připomínal rozcuchanou kavku. Přistál na dvorku obchodu s koberci, rozprášil zboží i zákazníky a s ohňostrojem omluv z něj zase vyběhl zadním východem ven. Proběhl jako šílený další uličkou a kdyby se byl v posledním okamžiku vystrašeně nezastavil, zřítil by se z nábřeží přímo do Anku. Vypráví se o tajemných řekách, jejichž jediná kapka může připravit člověka o život. Ank, který na své cestě pohltil všechno, co obě města vyvrhla, mohl být klidně jednou z nich. Odkud si z dálky dolehly k řece zuřivé výkřiky, které se překvapivě rychle změnily ve výkřiky bez naděje. Mrakoplaš se zoufale rozlížel po břehu a hledal nějaký člun, loďku nebo alespoň malý výstupek na některé z obou vysokých hladkých zdí, které ho obklopovaly. Byl v pasti. Ač nevoláno, začalo se mu v hlavě zhmotňovat zaklínadlo.
Nebylo by správné tvrdit, že se je naučil. Ono samo se mu naučilo. Právě tahle událost vedla k jeho vyloučení z neviditelné univerzity. Vsadil se a kvůli té sázce se odvážil otevřít Octavo, poslední existující kopii grimoáru samotného stvořitele. Univerzitní knihovník byl v té chvíli zaměstnán jinde. Zaklínadlo se vymrštilo ze stran grimoáru a okamžitě se Mrakoplašovi zavrtalo hluboko do mozkových závitů. Z tohoto úkrytu je nebylo schopno odstranit ani spojené úsilí nejlepších mozků lékařské fakulty. Na neštěstí se jim nepodařilo zjistit ani to, které zaklínadlo to vlastně bylo. Pozitivně ovšem zjistili, že to bylo jedno z 8 základních zaklínadel, které byly složitě propleteny s osnovou matérie samotného času a vesmíru. Hned od první chvíle ovšem zaklínadlo projevovalo velice nebezpečné tendence. Kdykoliv se cítil Mrakoplaš v tísni nebo dokonce ohrožen, pokoušelo se býti řečeno. Čaroděj pevně sevřel rty, ale první slabika se mu začala prodírat koutkem úst. Proti své vůli se mu pozvedla levice a jak kolem něj začal houstnout oblak magických sil, vyletovaly mu z ní drobné oktarínové jiskřičky. Zpoza rohu vyběhlo zavazadlo a stovky kolen jeho malých nožiček pracovaly jako písty. Mrakoplašovi poklesla brada. Nevyřčené zaklínadlo zmizelo v hloubi jeho mozku. Jak se zdálo, nevadil truhlici ani velký orientální koberec, který se jí zachytil na hřbetě, ani jeden z obou zlodějů, který visel po boku za jednu ruku přiskřípnutou pod víkem. Konec konců byla to v pravém slova smyslu jenom mrtvá váha. Kousek za přiskřípnutou rukou vyčuhovali pod víkem zbytky dvou prstů, ale po jejich majiteli nebylo ani stopy. Zavazadlo se zastavilo pár stop před Mrakoplašem a po chvíli zatáhlo nožičky. Nemělo sice žádné viditelné oči, ale Mrakoplaš si byl naprosto jistý, že ho pozoruje. S očekáváním. Kšá, řekl nepříliš důrazně. Neustoupilo ani o krok, ale za to otevřelo víko a upustilo mrtvého lupiče a oba prsty. Mrakoplaš si vzpomněl na zlato. Dalo se předpokládat, že zavazadlo muselo mít pána. Že by v nepřítomnosti dvoukvítka adoptovalo čaroděje? Nastal odliv a špína na hladině Anku se začala v žlutém slunečním světle pohybovat dolů směrem k říčním branám, ležícím sotva 100 jardů po proudu. Bylo otázkou okamžiku přidat k ostatním odpadkům i mrtvého zloděje. I kdyby ho později přece nenašli, nikoho by to příliš nezajímalo. Kromě toho byli žraloci v ústí řeky zvyklí na pravidelnou a čerstvou stravu. Mrakoplaš se chvíli díval za odplouvajícím tělem a přemýšlel, co udělá teď. Zavazadlo bude asi plavat. Musí jen počkat do soumraku a potom se svěřit odlivu. Níž po proudu bylo množství divokých míst, kde by mohl vylézt na pobřeží a potom... Dobrá, jestli Patricí opravdu poslal své zprávy na všechny strany, bude se muset převléci a oholit a bude to. V každém případě tady byly i jiné země a jazyky jsou jeho silnou stránkou. Vždyť se může vypravit například do Chimérie, Gonimu nebo Ekalpónu a ani celá armáda by ho nedostala zpět. A potom bohatství, pohodlí, bezpečí. Byla tady ovšem i ta záležitost s dvoukvítkem. Mrakoplaš si dopřál několik chvilek smutku. No, mohlo to dopadnout hůř, řekl místo nekrologu. Mohl jsem to být já. Teprve, když se pokusil vykročit, zjistil, že se mu kouzelnické roucho o něco zachytilo. Natáhl krk dozadu a zjistil, že lem jeho šatu je pevně sevřen pod víkem zavazadla. Ale Gorpale, pronesl Patricí milým hlasem. Jen pojď dál. Sedni si, neměl bys chuť na kousek meduzy v karamelu? Vaše přání jsou mi rozkazem, pane, odpověděl stařec odměřeně, snad s výjimkou těch nakládaných scypozoidů. Patricí pokrčil rameny a ukázal na malý svitek na stole. Čti, pobídl krátce návštěvníka. Korpal zvedl svitek a když spatřil známé ideogramy Zlaté říše, pozvedl tázavě jedno obočí. Asi minutu tiše četl,
Pak svitek obrátil a pečlivě si jej prohlédl na druhé straně. Jsi proslulý znalec všeho, co se týká říše, promluvil Patricí. Máš proto nějaké vysvětlení? Vědomosti týkající se říše nejsou ani tak sbírkou konkrétních údajů a dat, jako spíše znalostí jistých rozpoložení myslí, odpověděl starý diplomat. To poselství je podivné, pravda, ale ne překvapivé. Dnes ráno mě císař přikázal, Patricí si dovolil přepich úšklepků, přikázal mi, Gorfale, abych toho Dvoukvítka chránil. Ale jak to teď vypadá, musím ho dát zabít. Nezdá se ti to přinejmenším zarážející? Ne, císař je pouzdý chlapec, idealista, chytrý, laskavý ke všem svým podaným. Jenže tuhle odpolední zprávu poslal, a musel bych se velice mýlit, kdyby to nebylo pravda, velký vezír 9 roztočených zrcadel. Zestárl ve službě několika císařům, které považuje za sice nezbytnou, ale neobyčejně únavnou součást úspěšné vlády nad císařstvím. Má rád, když je všechno pěkně na svém místě. Říše vůbec nevznikla tím, že by se povolilo věcem vymknout se danému řádu. To je jeho názor. Aha, přikývl zamyšleně Patricí. Právě tak, usmál se Gorfal do dlouhých vousů. Ten turista je právě jedna z těch věcí, které narušily zaběhlý řád. 9 roztočených zrcadel samozřejmě souhlasil s přáním svého pána, ale pak podnikl vlastní kroky, které mají zajistit, aby se ten tulák nevrátil domů a nepřinesl sebou například nákazu nespokojenosti. Císařství je rádo, když lidé zůstanou na místech, kam je postavilo. Proto by bylo mnohem jistější, kdyby tenhle Dvoukvítek navěky zmizel někde v barbarských zemích. To znamená tady, pane. Takže co mi radíš? Gorfal pokrčil rameny. Nejlepší by bylo, kdybyste neudělal nic. Ta věc se pravděpodobně brzo vyřeší sama. Možná, zamyšleně se poškrabal za uchem, možná, že by cech vrahů mohl... Ach ano, přikývl Patricí. Cech vrahů. Kdo je teď jejich prezidentem? Zlorf Flanel noha, pane. Buď tak laskav a promluv s ním, ano. Jak si přejete, pane? Patricí přikývl. Cítil velkou úlevu. Souhlasil s 9 roztočenými zrcadly. Život byl sám dost složitý. Lidé by měli zůstat tam, kam patří. Z noční oblohy zhlížela na země plochu zářící souhvězdí. Kupci jeden po druhém zavírali své krámky. Mordíři, zloději, podvodníci, prostitutky, švindlíři, pasáci i recidivisté začali pomalu vstávat a pouštěli se do snídaně. Čarodějové se zabývali svými mnoha prostorovými záležitostmi. Dnešní noci docházelo ke konjunkci 2 mocných planet a už teď se začal prostor nad kouzelnickou čtvrtí plnit prvními zaklínadly. Tak hele, řekl mrakoplaš, takhle bychom se nikam nedostali. Ukročil stranou. Zavazadlo ho bez váhání sledovalo a víko mělo výhružně pootevřeno. Mrakoplaš se na okamžik zabýval šílenou myšlenkou podniknout zoufalý skok do bezpečí. Zavazadlo několikrát nesouhlasně mlasklo víkem. Jenže ta proklatá věc by ho prostě sledovala, pomyslel si zoufale. Vypadala neobyčejně urputně. Měl ošklivé podezření, že i kdyby se nakrásně dostal na koně a dal se na útěk, zavazadlo by ho stejně sledovalo. Šlo by jen svým vlastním tempem, ale pořád. Na věky. Přeplavalo by řeky a oceány. Každou noc, kdyby on musel odpočívat, by se o kousek přiblížilo. A pak, po mnoha letech, v nějakém vzdáleném exotickém městě, by jednoho dne zaslechl zvuk stovek malých nohou, které v ulici za ním zrychlují krok. Vybralo si špatného chlapa, zasténal. Vždyť já za to přece nemůžu, já ho neunes. Truhla popošla kousíček kupředu. Teď už měl mrakoplaš za patami jen uzoučký proužek kluského nábřeží, který ho odděloval od špinavé řeky. Jasnovidný záblesk mu prozradil, že ta bedna umí plavat rychleji než on. Pokusil se zahnat myšlenky na to, jaké by to asi bylo utopit se ve špinavém anku. Ono totiž nepřestane, dokáď si nedáš říct,
ozval se konverzačním tónem slabý hlásek. Mrakoplaš upřel oči na ikonograf, který mu visel kolem krku. Malá dvířka byla otevřená, homunkulík se opíral o jejich rám, kouřil dýmku a pobaveně sledoval celou scénu. Dobrá, ale tebe vemu s sebou, proceděl mrakoplaš stekle sevřenými zuby. Skřet vytáhl dýmku z úst. Co jsi to říkal? Řekl jsem sakra, že tě vemu s sebou. Jo, jen si poslouš. Pidi muž významně poklepal na dřevěnou stěnu krabice. Uvidíme, kdo půjde dřív ke dnu. Zavazadlo zívlo a postoupilo o další desetinku palce. No tak jo, zvolal mrakoplaš rozčíleně. Ale musíš mi dát čas na rozmyšlenou. Zavazadlo pomalu o kousek coulo. Mrakoplaš se přesunul na relativně bezpečnou půdu, sedl si a zády se opřel o stěnu. Za řekou plála světla Anku. Ty seš přece čaroděj, ozval se najednou obrázkový skřet. Ty už něco vymyslíš, abys ho našli. Bojím se, že to s tím mým čarodějnictvím není nějak slavný. No, teď se můžeš na každého vyflajznout a všecky je proměnit v červy, ne? Dodával mu Šotek odvahu, aniž vzal v potaz jeho poslední prohlášení. Ne, přeměna ve zvířata je kouzlo, které patří do 8. kouzelného stupně. Já jsem školu nedodělal, umím jenom jedno kouzlo. No fajn, to nám bude stačit, co? No, o tom pochybuju, zamumlal mrakoplaš nešťastně. A co to kouzlo dělá? To já právě nevím a vlastně o tom ani nechci mluvit. Ale abych ti řekl pravdu, pokračoval v náhlém záchvatu upřímnosti, oni žádný kouzla nejsou zrovna to nejlepší. Trvá to celý 3 měsíce, než se ti podaří pořádně uložit do hlavy i to nejjednodušší a pak ho stačí jedinkrát použít a fí, je pryč. To je na celý magii to nejhloupější, abys věděl. Ty strávíš 20 let učením kouzla, který ti vyvolává ve tvý ložnici nahatou panu, ale v té době už seš napůl slepej, jak pořád koukáš do všech těch kouzelných knih a tak přivotrávený rtutnatýma výparama, že vůbec nevíš, co bys s ním měl dělat. No, fakt je, že takhle jsem o tom nikdy nepřemýšlel. Zavrtěl skřítek hlavou. Podívej, berem to všechno ze špatné strany. Když Dvoukvítek řekl, že u nich v císařství mají mnohem lepší druh kouzel, myslel jsem, že... Šotek na něj v očekávání zíral. Mrakoplaš se v duchu proklel. No, když už to musíš vědět, tak jsem si myslel, že vůbec nemyslí kouzla, aspoň ne jako takový. A co jiného by měl podle tebe myslet? Mrakoplaš se začal cítit opravdu mizerně. Já nevím, vypravil ze sebe. Nějaký lepší způsob, jak dělat věci, to jsem si myslel. Něco, v čem je nějaký řád a logika. Třeba osedlat si blesky nebo tak něco. Skřítek na něj vrhl přátelský, ale současně soucitný pohled. Blesky jsou voštěpy, které po sobě hážou hromový obři, když spolu bojujou, prohlásil uklidňujícím tónem. To je přece dokázaná meteorologická skutečnost. Blesk nemůžeš osedlat. Já vím, přikývl mrakoplaš nešťastně. Tady mám fakt mezeru v argumentech. Pidi mužík přisvědčil a zmizel v hloubi ikonografu. O chvíli později ucítil mrakoplaš vůni smažené slaniny. Vydržel to ještě chvíli, ale jeho žaludek nakonec tu zátěž neunesl a proto zaklepal na skřínku. Skřítek vystrčil hlavu. Přemýšlel jsem o tom, co zřek. Prohlásil dřív, než stačil mrakoplaš otevřít ústa. A kdyby se ti podařilo hodit na něj postroj, jak bys ho chtěl přinutit, aby ti tahal vůz, co? O čem to k čertu mluvíš? No přece o blesku. Teď akorát lítá nahoru a dolů. Ty bys chtěl, aby šel rovně, odsaď někam, ne nahoru a dolů. No a kromě toho by na něm ten postroj asi schořel, myslím. Mně můžou být všechny blesky ukradený. Jak mám přemýšlet s prázdným žaludkem? No tak něco z něj, jste logický, ne? A jak to mám asi udělat, to bys mě neřekl. Jenom se pohnu a ta zatracená bedna si na mě otvírá víko. Zavazadlo, jako by mu rozumělo, otevřelo víko do kořán. No, hele. A ono tě nechce kousnout, prohlásil skřítek. Je tam jídlo, když budeš hladovej, nejsi mu nic platnej. Mrakoplaš nahlédl do temných vnitřností zavazadla. A skutečně, mezi ostatními věcmi, krabicemi a sáčky se zlatem zahlédl několik lahví a balíčků v mastném papíře. Cynicky se zasmál, pečlivě prohledal každý kousek nábřeží a když nakonec našel kus suchého dřeva asi té správné délky, vzepřel jí tak uctivě, jak to bylo jen možné, mezi tělo truhly a zvednuté víko a teprve potom se odvážil vytáhnout jeden z plochých balíčků.
obsahoval soupravu sušenek tvrdších než diamantové dřevo. Chvinčkej život, zamumlal opatrně, aby ještě víc nepodráždil bolavé zuby. To jsou pravý značkový cestovní suchary kapitána Ospidrápa, dokonalý na cesty, chutný a výživný, poučoval ho trpaslík ze dveří své skřínky. Zachránili tisíce životů na moři, nenech se mejlit. Jasně, tak akorát, když si z nich někdo udělá záchranný vor, nebo by se taky dali naházet žralokům a pak se koukat, jak se ty nenažranci topěj. A co je v těch flaškách? Jed? Voda. Ale jdiť voda je všude okolo. Proč si sebou vozí u malých bohů vodu? Důvěra. Důvěra? Jo, to je to, co nemá k místní vodě. Vidíš? Mrakoplaš otevřel jednu z lahví. Obsahovala tekutinu, která skutečně mohla být vodou. Měla nevýraznou, nějakou chuť, bez jediné stopy oživení. Bez chuti a bez zápachu, zabručel. Zavazadlo tiše zaskřípělo a přivolalo tak jeho pozornost. S líným výrazem přesně vypočítané hrozby se víko pomalu zavřelo a rozdrtilo mrakoplašu v provizorní klín jako kus perníku. No dobrá, nemusí být hned zlé, prohlásil. Teď přemýšlím. Imorovo velitelství bylo v nakloněné věži v místě, kde se spojovala ojiněná ulice se zamrzlou uličkou. Osamocený, strážný, opírající se ve stínu o zeď, zvedl o půlnoci hlavu ke kolotajícím planetám a začal přemýšlet o tom, jaké asi věští změny v jeho osudu. Ozval se slaboučký zvuk, silný sotva jako komáří zívnutí. Strážný se podíval dolů opuštěnou uličkou a v měsíčním světle zachytil záblesk čehosi, co leželo na blátivé zemi jen kousek od něj. Stříbřité paprsky se zaleskly na zlaté minci a jeho úžasný vzdech byl tak hlasitý, že se ozvěnou odrazil od zdí uličky. Znovu se ozval ten tichoučký zvuk a do odpadní strouhy na druhé straně ulice se vkutala další mince. V okamžiku, kdy ji sebral, objevila se další, která si ještě ani nestačila zastavit. Strážný si vzpomněl na pověst, podle které vzniká zlato krystalizováním hvězdného světla. Dosud ho ani ve snu nenapadlo věřit tomu, že by z nebe mohlo padat něco jiného, anebo něco tak těžkého jako zlato. Když došel na roh následující temné uličky, spadla další mince. Jenže tahle byla se spoustou ostatních v koženém pytlíku, kterým ho mrakoplaš udeřil ze všech sil do hlavy. Když se strážný probral, zjistil, že se dívá do zuřivého obličeje promovaného čaroděje, který mu na krk tiskl špičku meče. Kromě toho mu ve stínu něco svíralo nohu. Bylo to takové to znepokojující sevření, kterým tajemný nepřítel naznačoval, že kdyby chtěl, mohl by sevřít nohem silněji. Kde je ten bohatý cizinec? Zasyčel čaroděj. Rychle! Co mě to drží za nohu? Odpověděl strážný a v hlase mu zazníval tón rostoucí hysterie. Pokusil se ze sevření vykroutit. Tlak zesílil. To si raději ani nepřej vědět, zasýpal čaroděj. Dávej pozor, kde je ten cizinec? Tady není. Odvedli ho k Broudmanovi. Každý ho hledá. Ty seš mrakoplaš, že jo? Ta truhla, co okusuje lidi. O ne, prosím! Mrakoplaš zmizel. Strážný ucítil, jak neviditelný tvor, nebo spíš, a strážný se při tom pomyšlení otřásl hrůzou, neviditelná věc, povoluje své sevření. Když se pokusil vyškrabat na nohy, vyrazilo ze tmy velké a těžké něco, srazilo ho to na zem a tiše dusalo za čarodějem. To něco mělo stovky malých nožiček. Dvoukvítek, vyzbrojen pouze svou svépomocně vyrobenou konverzační příručkou, se pokoušel zasvětit Broudmana do tajemství pojí štěnic. Tlustý hospodský napětě naslouchal a malá tmavá očka mu blízkala. Od druhého konce stolu jim s mírně pobaveným zájmem naslouchal Imor a občas hodil některému ze svých havranů vybrané sousto z vlastního talíře. Vedle stolu přecházel sem a tam visel. Zbytečně to dramatizuješ, zabručel Imor, aniž odvrátil oči od hovořící dvojice. Dej na mě, strené, cítím to v kostech.
Kdo by se odvážil tady na nás zaútočit? A ten pouliční iluzionista přileze, uvidíš. Je moc zbabělý na to, aby nepřišel. Pokusí se s náma dohodnout. A my ho lapnem. A s ním zlato. A bednu. Vitelovo jediné oko zablesklo a pěstí jedné ruky udeřil do dlaně ruky druhé. Kdo by si pomyslel, že může na ploše existovat takový kus myslícího ruškovníku? Jak nás to mohlo napadnout? Nebuď zbytečně nervózní, strené. Věřím, že se ti to tentokrát podaří. Usmál se na něj příjemně Imor. Jeho kapitán si znechuceně odfrkl a vyšel z místnosti, aby seřval své muže. Imor se vrátil k pozorování turisty. Bylo to podivné, ale jak se zdálo, malý mužík si vůbec neuvědomoval vážnost svého postavení. Imor si dokonce všiml, že se několikrát rozhlédl po místnosti s výrazem největší spokojenosti. Celou věčnost už mluvil s Broadmanem a Imor si všiml, že mu dokonce podal jakýsi kus papíru. A Broadman dal cizinci několik mincí. To bylo zvláštní. Když se Broadman zvedl a šoural se kolem, vyletěla ruka náčelníka lupičů jako ocelové pero a sevřela se na Tlusťochově zástěře. Tak, a teď vyklop, kamaráde, o co tady jde? Zeptal se výhružně tichým hlasem. O nic, Imore, to je docela moje soukromá věc. Ale jdi, Broadmané, od kdy před sebou mají kamarádi jako my nějaký tajnosti? No jo, víš, já sám si nejsem docela jistý, co to všecko znamená. Je to takovej druh sásky, rozumíš? Pustil se hospodský nervózně do vysvětlování. On tomu říká pojí štěnic. Je to jako kdyby si vsadil, že prokopnutej buben neschoří. Imor se podíval Broadmanovi do očí, dokud se hospodský nezačal potit strachem a rozpaky. Náčelník lupičů se nakonec zasmál. Tahle hromada červotočem a červy prolezlýho dřeva, ten chlap musí být blázen. Jo, ale blázen na peníze. Řek mi, že když teď dostal ty, to nemůžu si vzpomenout, jak tomu říká, ty vsazený peníze prostě, takže mi ty lidi z Agatiánského císařství zaplatěj. Když buben schoří. Já teda doufám, že ne. Že neschoří. Buben jsem chtěl říct. Chtěl jsem říct, že je to jako můj domov, starý dobrý buben, že jo? Ty nejsi tak pitomý, jak vypadáš, co? Odpověděl Imor a hospodského odstrčil. Dveře se rozletěly do kořán a s třeskem narazily do zdi. Hej, zakřičel Broadman, to jsou mý dveře! Pak si uvědomil, kdo to stojí na vrcholku schodiště a po hlavě se vrhl pod nejbližší stůl. Bylo dobře, že nemarnil čas, protože místnostní zasvištěla krátká černá šipka a se zadoněním se zarazila do desky stolu, pod kterým se ukryl. Imor pomalu a opatrně zvedl ruku a nalil ještě jeden žbánek piva. Nepřisedneš si Zlorfe, řekl potom klidně. Ten meč můžeš odložit, strené. Zlorf, flanelnoha je náš přítel. Náčelník cechu vrahů dovedně protočil svou foukačku kolem prstu a jediným plynulým pohybem jí zasunul do pouzdra u pasu. Strené, řekl Imor. Černý lupič zasyčel a zasunul meč do pochvy. Ruku však nespustil z jílce a oči z vraha. Nebylo to tak jednoduché. Služební postup v cechu vrahů byl otázkou konkurenční soutěže a praxe byla její nejdůležitější, i když ne jedinou součástí. Z tohoto důvodu byla Zlorfova široká, poctivá tvář jedinou sítí jizev, což byl pochopitelně výsledek vyřazovacích soutěží muže proti muži. Zlorfova tvář asi nikdy nevypadala nejlíp. Říkalo se dokonce, že si Zlorf vybral tuhle profesi plnou kápí, širokých plášťů a nočních potulek ze zdravotních důvodů. Zasvěcení totiž tvrdili, že po rodičích zdědil část skřetí krve a nesnáší právě nejlépe denní světlo. Bylo ovšem taky pravda, že lidé, kteří to tvrdili a byli právě Zlorfovi na doslech, si většinou odnášeli uši domů v klobouku. Zlorf se stoupil po schodech, následován skupinkou vybraných mordýřů. Když se ocitl přímo proti Imorovi, prohlásil. Přišel jsem si pro toho cestovatele. Co se do toho vůbec motáš, Zlorfe? To by si se divil. Gringo, Urmonde, berte ho! Dva z vrahů postoupili kupředu. V
tom okamžiku před ně skočil Stren a v ruce se mu zdánlivě z ničeho zmotnil meč, jehož hrot se chvěl jen několik centimetrů od jejich hrdel. Pravděpodobně bych stihl zabít jen jednoho, zamumlal, ale hádejte kterého. Co kdyby se skouknul támhle z Lorfe, ukázal Imor prstem. Z temného stínu mezi trámy se na ně upírala řada zlých, žlutých očí. Stačí ještě jeden krok. Až půjdete odsud, bude mít ta vaše parta mnohem mín očí, než když jste sem přišli, prohlásil náčelník zlodějů. Takže si sedni, Zlorfe, napij se a promluvme si rozumně. Myslel jsem si, že jsme se dávno dohodli. Ty neloupíš? Já nevraždím, aspoň ne za peníze, dodal po chvilce. Zlorf přijal nabízené pivo. Tak, řekl. Tak jo, já ho zabiju a ty si ho potom můžeš oloupit. Je to támhle ten srandovní mrňous? Jo. Zlorf se zadíval na dvoukvítka, který se na něj přátelsky usmál a pokrčil rameny. Málo kdy přemýšlel o tom, proč si někdo přeje smrt někoho jiného. Zabíjení bylo jeho zaměstnání. Můžu se zeptat, kdo je tvým klientem, řekl Imor. Zlorf pozvedl ruku. No tak, protestoval. To je otázka profesionální etiky. Samozřejmě. Já jen tak, mimochodem. Ano, mám venku dva strážné. Měl jsi. Dalšího v těch dveřích přes ulici. Už ne. A dva lukostřelce na střeše. Zlorfovi přeběhl po tváři záchvěv pochybnosti, podobný poslednímu slunečnímu paprsku na špatně zoraném poli. Dveře se znovu rozletěly do kořán a ošklivě pomačkali vraha, který stál těsně za nimi. Přestaňte s tím, zaječel Broadman spod svého stolu. Zlorf i Imor zírali na muže, který se objevil na prahu. Byl malý, tlustý a přepichově oblečený. Neobyčejně přepichově oblečený. Na ulici za ním se rýsovalo několik velkých a výhružných postav. Neobyčejně velkých a výhružných postav. Kdo je to? Zeptal se Zlorf. Já ho znám, zabručel Imor. Jmenuje se Rerpf. Patří mu hospoda u sténajícího talíře dole vedle mosazného mostu. Strené, pryč s ním. Rerpf pozvedl ruku plnou prstenů. Stren Vitel na polovině cesty ke dveřím zaváhal, protože dveřmi se do místnosti vecpalo několik obrovských trolů, postavili se po obou stranách malého tlusťocha a v nezvyklém světle mrkali očima. Na předloktích, podobných pytlům mouky, se jim převalovaly svaly velikosti melounů. Každý z trolů svíral těžkou válečnou sekeru s dvojitým ostřím mezi palcem a ukazováčkem. Broadman vyletěl ze svého úkrytu a tvář měl zhrůzněnou vstekem. Ven, řval, okamžitě si odsuď odveď ty troly. Nikdo se ani nepohnul. V celé místnosti bylo najednou ticho jako v hrobě. Broadman se rychle rozhlédl. Teprve teď mu začalo docházet, co to vlastně řekl a komu. Zaúpění, které se mu vydralo ze rtů, si odechlo, že je konečně na svobodě. Ke dveřím do sklepa se dostal ve chvíli, kdy jeden z trolů líným pohybem zápěstí poslal svou sekeru napříč místností. Bouchnutí dveří a praskot, se kterým se po nárazu sekery rozštíply, se slily prakticky v jediný zvuk. Do hajzlu zasýpal Zlorf flanel noha. Co chceš? Zeptal se Imor. Jsem tady z rozhodnutí cechu kupců a obchodníků, prohlásil Rerpf klidně. Přišel jsem, jak by se tak řeklo, chránit naše zájmy. Tím mám na mysli támhle toho mužíka. Imor nakrčil čelo. No to mě podrž, prohlásil. Ale já mám dojem, že jsi říkal něco o cechu obchodníků. A kupců, přikývl Rerpf. Mezi troly se teď za ním objevilo několik lidských postav, které Imor matně poznával. Viděl je za různými pulty, jak prodejními, tak nálevními. Takové ty postavy ve stínu, nenápadné, nevýrazné, zdánlivě přebytečné. Kde si vzadu v hlavě mu začala pomalu klíčit zvláštní ošklivá myšlenka. Přemýšlel o tom, jak by asi bylo, řekněme, lišce, kdyby narazila na rozlobenou ovci. A co víc, na takovou ovci, která si mohla dovolit zaměstnat pár vlků. A mohl bych se zeptat, jak dlouho ten cech funguje, zeptal se opatrně.
od dnešního odpoledne, ušklíbl se Rerf. A pro vaši informaci, stal jsem se jeho vícecechmistrem a zástupcem pro turismus a cestovní ruch. A co to má být ten turismus, co o něm pořád mluvíš? No, zatím to nevíme docela přesně, odpověděl Rerf. Přes rameno mu vystrčil hlavu jakýsi vousatý stařec a zakrákoral. Když mám mluvit za morporkský vinárníky, tak turismus znamená kšeft, jasný? Takže, nadhodil Imor chladně. Takže, opáčil Rerf, jak jsem řekl, chráníme své zájmy. Zloději ven, zloději ven, začal skandovat Rerfův obstarožní společník. Zlorfovi se roztáhla tvář v úsměvu. Vrazi taky, dožadoval se stařec v zápětí. Zlorf zavrčel. Dejte si rozumně říct, pokračoval Rerf. Všude kolem se krade a vraždí. Jaký dojem to může udělat na naše návštěvníky? Přijedou Bůh ví odkud podívat se na naše krásné město, plné historických a architektonických skvostů. Chtějí vidět naše exotické zvyky a obyčeje a nakonec se probudí mrtví v nějaké zapadlé uličce nebo dokonce ve špinavé vodě Anku. Jak potom mají vyprávět svým přátelům a známým, jak skvěle si to u nás užili? Tak už se s tím konečně smiřte, musíte jít s dobou. Zlorf s Imorem se na sebe podívali. Musíme nebo ne, řekl Imor. No tak pojďme, bratře, souhlasil Zlorf. Jediným pohybem vytáhl foukačku, nasadil k ústům a vyslal směrem k nejbližšímu trolovi černou šipku. Ten se otočil a hodil po něm sekerou, která zasvištěla vrahovi těsně kolem hlavy a zabořila se do hrudi méně šťastného zloděje za ním. Rerp se sehnul a umožnil tak za ním stojícímu trolovi zvednout těžkou ocelovou kuši a vystřelit po nejbližším vrahovi střelu dlouhou jako malý oštěp. A to byl teprve začátek. Už dříve jsme se v našem vyprávnění zmínili o tom, že lidé, kteří jsou citliví na oktarínu, tedy osmou barvu, ten pigment představivosti a fantazie, mohou zahlédnout věci, které ostatní nevidí. Tak se stalo, že mrakoplaš potkal smrtě. Pospíchal přeplněnými večerními bazary Morporku, které jen tu a tam osvětlovalo pár pochodní, když se mu do cesty připletla vysoká temná postava. Obrátil se, aby ji počastoval několika šťavnatými kletbami a zjistil, že stojí tváří v tvář smrťovi. Musel to být smrť. Kdo jiný by se potuloval po světě s prázdnými očními důlky a kosa, kterou nesl přes jedno rameno, taky něco napovídala. Jak na něj mrakoplaš v hrůze zíral, vynořil se odněkud zamilovaný párek a se smíchem a pošťuchováním prošel přímo zjevením, aniž si jeden nebo druhý čehokoliv všiml. Smrť se zatvářil úžasle, pokud je to možné říci o tváři bez pohyblivých částí. Mrakoplaš, řekl tónem, který připomínal zvuk olověných vrat, zavíraných hluboko pod zemí. Odpověděl mrakoplaš a pokusil se pomalu ucouvnout před nehybným pohledem těch prázdných důlků. Co tady vlastně děláš? Duněla Víka hrobek v temnotě červy prolezlého nitra starých hor. A kde bych měl jako bejt? Zeptal se mrakoplaš. Heleď, jsem si jistý, že máš spoustu svý práce jinde, takže kdybys mě nechal projít? Jsem velice překvapen, že na tebe naráží tady, mrakoplaš. Přestože se tomu rádi odnesat, si mám moc kusů. No to přeci ne. Ale ano. To, co mě na to tak udivuje, je, že jsem se s tebou měl setkat pseudoprosu. No jo, ale teď to je 500 mil odsud. Mě to povědí. A zase se na to vrše něco porovalo. Podívej, nechtěl bys třeba... Mrakoplaš pomalu ustupoval dozadu a na ochranu zvedal ruce před sebou. Od nedalekého stánku se sušenými rybami pozoroval celou scénku pobavený trhovec, který viděl jen mrakoplaše a považoval ho za blázna. V žádném případě. Mohl bych mít vůči neurčení rychlého koně? Ne. Ani trochu by to nebolelo. Ne. Mrakoplaš se otočil a dal se na útěk. Smrť ho chvilku pozoroval a pak zklamaně pokrčil rameny. Tak se běž pohnout.
řekl. Otočil se a všiml si veselého prodavače ryb. S nevrlým úšklepkem natáhl kostnatý prst a zastavil mu srdce, ale nijak zvlášť pyšný na to nebyl. Pak si Smrt připomněl, co se má dnes v noci stát. Kdybychom prohlásili, že se Smrt usmál, bylo by to možná lež, protože měl tvář navěky stuhlou do vápenatého šklebu. Jen skutečný optimista by to mohl pokládat za úsměv. Ale teď se začal pobrukovat veselou písničku, rozvednou jako hromadný hrob morových obětí. Už se nezdržoval, jen ještě vysál život z jepice, která proletěla kolem a sebral jednu devítinu života vystrašené kočce, ukryté pod opuštěným stánkem se sušenými rybami. Všecky kočky totiž vidí oktarínu. Pak se Smrt otočil na podpatku a vydal se k hospodě u prokopnutého bubnu. Morporkská krátká ulice je jednou z nejdelších ve městě. Na posměrném konci na ní nasedá Filigránská ulice, takže obě ulice tvoří jakési velké T. Prokopnutý buben je umístěn v jejich spojení, tudíž se z něj dá přehlédnout celá délka krátké ulice. Na nejvzdálenějším konci krátké ulice se objevil polovypuklý stín na stovkách nožiček a pomalu se dal do pohybu. Zprvu běžel sotva pomalým klusem, ale v polovině dlouhé ulice už letěl jako vystřelený šíp. Ještě temnější stín se pomalu sunul podél zdi bubnu, jen několik kroků od dvojice trolů, kteří střežili dveře. Mrakoplaš se potil. Kdyby tak zaslechli tiché cinkání speciálně připravených váčků, které měl zavěšeny u pasu, jeden z trolů poklepal svému kolegovi na rameno, přičemž se ozval zvuk, jako by na sebe narážely dva oblásky. Ukázal dolů osvětlenou ulicí. Mrakoplaš vyrazil ze svého úkrytu, obrátil se a vhodil nejbližším oknem do hostince svůj první granát. První to zahlédl Vysel. Váček s pomalým otáčením přiletěl místnost, pak narazil na hranu stolu a praskl. V zápětí se po podlaze s jasným cinkotem rozsypaly zlaté mince, které se kutálely do všech stran. Místnost náhle stichla a bylo slyšet jen tichý cinkot zlata a sténání raněných. Vysel se surživou kletbou probodl vraha, se kterým bojoval, a vykřikl. Je to trik, nikdo se ani nehne! 23 mužů a tucet trolů stuhlo v podřepu s nataženýma rukama.